Pěkné poledne. Včera prezident republiky Miloš Zeman řekl v partii Terezie Tománkové, premiéra může kritizovat jenom jiný premiér, a to jsem já. Vy jste taky premiér. Za co byste Andreje Babiše nejvíce zkritizoval vy? Tak nebudu komentovat ten humoristický předtočený pořad Miloše Zemana. Já bych ho skritizoval za to, že ještě neodešel. Myslím si, že je rozdíl mezi, jak říká Miroslav Kalousek, taženými a stelnými. Vládnout v době konjunktury je strašně pohodlné, vládnout v době krize to zvládnou lidi, kteří mají odvahu a kteří mají nějakou základní průpravu politickou, a to Andrej Babiš nemá. Je to premiér, nepremiér, vládne, nevládne, vede stranu, nestranu. Vlastně to roční nevládnutí je zcela evidentní a ty chyby, které on svým osobním vnosem do toho vládnutí vnesl, jsou tak závažné, že každý slušný premiér by v této situaci, poté, kdy dvakrát vlastně nedostal důvěru pro naprosto klíčovou věc, měl spojit hlasování o nouzovém stavu s hlasováním o důvěře a měl by odejít bez toho, že by se moc ohlížel na to, kdo přijde po něm, protože už opravdu té zemi škodí. On včera v partii také řekl, no tak jestli nemám podporu ve sněmovně, tak ať mi vyjádří nedůvěru. Měla by to sněmovna udělat ještě teď? To je ten rozdíl mezi těmi politiky, nepolitiky a mezi státníky a řediteli státu. Prostě v této situaci je několik variant, které se nabízejí a jsou ústavně konformní, a to pominu, že na hradě sedí Miloš Zeman, který je vlastně bytostně spojen s tím vládnutím, nevládnutím a s těmi poloustavními kroky, které během těch 8 let nebo kolika, jak už tam dlouho sedí, on sám ukázal. Existuje varianta, kterou zažil Václav Klaus, kdy po odchodu Vladimíra Špidly nastoupil bez nových voleb nový premiér Stanislav Gross po jeho odchodu Jiří Paroubek. Existuje možnost, kterou má v ruce Miloš Zeman, ale všichni máme trochu strach, jakým způsobem on bude se pohybovat v rámci těch poměrně širokých mantinelů, které mu ústava dává. Každopádně Andrej Babiš by měl odejít zítra. Už té věci nemá jak prospět, nemá ani důvěru lidí, nemá ani důvěru své vlády, nemá důvěru sněmovny a nemá ani důvěru těch úředníků. A v této situaci, kterou já pokládám za nesmírně vážnou, by každý, a řada z nás to zažila, udělal ten krok, který je na snadě, a to je jeho odchod. On ale sám řekl, že neodstoupí. Měla by být třeba opozice tvrdší a tlačit na to? Má velmi konformní opozici. Opozice dlouhou dobu schvalovala té vládě všechna opatření, dokud to vypadalo, že by mohla být nebo mohla vést k nějakému řešení. To není problém opozice. Opozice má kontrolovat vládu, což je v době nouzového stavu anebo jiného, řekl bych, krajního řešení, téměř staného práva v dnešní době, bez zuba, nemá ty nástroje a může křičet, může předkládat nějaké vlastní varianty, ale dokud může mu se pokoušet vyslovit nedůvěru, ale tady se bojím, že by Andrej Babiš nakonec vyobchodoval s Vojtěchem Filipem pokračování té vlády. To znamená, bylo by to plásnutí do vody. Navíc je před volbami a ta situace je vážná. Babiš má ten krok udělat sám. On ztratil legitimitu vládnutí, on dostal to vládnutí, on dostal ten stát, vlastně tu administraci a celou administrativu do nesmírně svízelné situace a on sám už ji nevyřeší. Mluvili jsme